Cigi, nemůžu začít jinak, než se zeptat na otázku, jak to děláš, že vždycky v playoff chytáš jako bůh? Tak nevím, nevím, kdybych to věděl, tak bych takhle chytal v základní části, ale zaplať pámu, zatím není ještě konec, no. Bylo to důležitý krok k tomu cíli, ale teď to bude to nejdůležitější a samozřejmě jsem rád, že to vyšlo a že jsme konečně tu hlavu porazili. Dneska jsme dokázali vybojovat to čtvrté vítězství potřebné pro postup do baráže. Jaký to byl zápas? Tak zápas to byl asi těžký, no, tak samozřejmě zase oni byli pod tlakem, že jo, hrát vlastně za stavu 1-3 doma musíte a bohužel dali první gól, my jsme naštěstí dali hned na 1-1 a tam si myslím, že od té doby se to zlomilo a my jsme tu hru, nechci říct, že diktovali, ale trošku jsme se to hlídali a jsme rádi, že jsme to ukončili už teď samozřejmě. Pak druhý gól nám dal hned na začátku třetí třetiny, přiznám se, že ve mně trochu zatrnulo. Jo, tak ve mně trochu taky, no a tak bylo to hned na začátku, samozřejmě pak nás zastali pod tlak a tam kluci padali do střel přesně, jak to má být a prostě jsme to vyházeli ven i za cenu zakázané uvolnění a takhle se to musí hrát a už jsme to udrželi. Když se na to podíváme, tak my jsme dali hodně gólů z dorážek, zatímco kluci před tebou to asi dobře hodně čistili, že tam nepouštěli hlaváky. Jo, tak dneska v té třetí třetině tam měli jsem třikrát do prázdní a kluci to výborně tam odstavili, jo, což takhle by mělo být a když takhle pojede dál, tak je to super. Teď nás čeká baráž, tak jak se na to těšíte a jak nám můžou pomoct ty loňské zkušenosti? Já nevím, jak nám můžou pomoct, určitě nějaký kluci tady ještě zůstali, někteří tady nejsou noví, ale zkušenosti se vždycky hodí a uvidíme, loni nám Vary ukázali, že se dá postoupit z té první ligy, samozřejmě my půjdeme zápas zápasu, takže uvidíme, jak to dopadne. Jo, děkuji. Tak Kubo, říká se, že poslední krok bývá ten nejtěžší, ale my jsme ho zvládli hnedka na první pokus. Jo, tak určitě jsme za to rádi, když ten začátek nevypadal moc dobře, dostali jsme prvního góla a snad poprvé se nám povedlo, že když jsme první inkasovali, tak jsme to dokázali obrátit, no. Jak oslavíte ten postup ze semifinále? Myslím, střídně, no, nic velkýho a jedno pivo každé a nic velkýho prostě, no. Díky moc.